Němci. Filmuješ, nesmí se telefonovat. Ani hands-free se nesmí mluvit. Ale hands-free by se nesmí, to je to zakázané. Hands-free je zakázaný, jo. Protože i když to nedržíš v ruce, jenom mluvíš, tak se nesoustředíš na YouTube. A mluvit se spíš, že spolu je sem. Nemůžete zajít s vidičem, nejlepší. V autobuse. Vidíte, to bude zase píska, furt tady mám pás. Vidíte na hovnočku. Dneska zalejvat nepůjdem, si je zalejvat.